Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 50. 1. 52. 70. 78. 11. 22. 65. 6. 48. 59. 3. 27. 63. 34. 26. 43. 9. 10. A číslo 72. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 0, 6, 2, 9 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.